Několikáté vítám s Andrejkou Kratochvílovou. Pověz nám, co jsme si tady předváděli dopoledne a co nás teď čeká. A pokud chcete vidět šampiony, králičí šampiony v akci, tak pojďte sem k nám ke králičímu hřbu a za chvilku něco uvidíte. To vám teda povídám. Poděkuji za pozornost. A kdybyste nás ještě chtěli vidět, tak ve 3 hodiny uvidíte skok vysoký na pódiu. Ano, na 3 hodiny na hlavním pódiu se uvidíme, uslyšíme opět tady s naší skvělou cvičitelkou, trenérkou Andreou Kratochvílovou. Výborně, takže tady vidíte atletické králíky v akci. Pověz nám, pokud jste nás nepozorovali už nějak odpoledne a dopoledne, jak se tak cvičí tito králíci? Jak se stane, že dokážou vyšvihnout takové výkony? Teďka jsme zvýšili na 65 cm. Výborně, minule jsme odpoledne skočili kolik? 70? Tuším, že 75. Je to sport, je to sport, jakou má tradici tady u nás, jak dlouho se mu věnujete, nebo se mu vůbec tady u nás v republice věnujeme my? Tak my za Králičího Svinčany se věnujeme tomuto sportu 3 roky, ale klub zde byl založen před 5 lety paní Ladou Šipovou z Votěboře. Máme tam laťku 65. Stále máme 65 cm. A jdeme na druhý pokus. To, co se teď děje s králíčkem, to je co? No ahoj. Nazdar. Králíků máme celkem kolik? A králíků doma máme okolo 80. To byla už 80 cm hranice, vážení. Ta laťka je tady nasazená velmi vysoko. Platný pokus. Tak. Tohle to je napínavý. Napínavější snad ještě než sledování toho fotbalu.